Představme si stručně jako vždy dnešní hráče. Na konstrukci ME262 se začalo pracovat již před začátkem druhé světové války v roce 1938. První zkoušky letounů proběhly v roce 1941, nicméně stroj ještě nebyl osazen proudovými motory, ale stavíme pístovými. První prototyp již s proudovým motorem pak vzlétl v červenci 1942, kdy jej pilotoval Fritz Wendl. Zkušební lety trvaly potom další rok, protože se objevovaly problémy právě s motorem. Nakonec se letoun, který měl podle Němců představovat obrat ve válce, do akce dostal až na jím sklonku, když již mohl stěží ovlivnit další vývoj. První sériové vyráběné stroje byly dodány Luftwaffe v červenci 1944. Maximální rychlost letounu činila 870 km za hodinu, dostup 11 450 metrů, a do let 1050 km. Stroje ME262 měly být nasazovány hlavně proti nepřátelským bombardérům a nutno dodat, že slavily poměrně velké úspěchy. Nicméně v přímé konfrontaci se spojeneckými stíhačkami už to taková sláva nebyla. Stejně jako nasazení počtu ME262, kterých nebylo nasazeno do přímé akce více než 250. Jednak chyběli piloti, kteří by se odvážili pilotovat proudový stroj. Mnoho letounů bylo zničeno ještě na zemi a jiné zase nestartovaly kvůli nedostatku paliva. Goster Meteor byl dvoumotorový britský proudový stíhač, který absolvoval první let v březnu 1943 a do služby byl zařazen podobně jako ME-262 až na samém sklonku války v červenci 1944. Celkem se vyrobilo necelých 4000 kusů a výroba stroje probíhala až do roku 1955. Koster Mithyr dosahoval rychlosti 768 km za hodinu, dostup činil 13100 metrů a dolet 1610 km. Britská stíhačka byla prvním sériově vyráběným proudovým strojem v historii a drží tak prvenství před Německem. Dalším proudovým letounem, který vstoupil do RAF, byl jednomotorový letoun de Havilland Vampire. Gloster Meteor se stala jednou z nejznámějších stíhaček RAF, která byla navíc oproti ME-262 univerzální. Jak by tedy dopadl hypotetický souboj dvou na první pohled srovnatelných strojů? Už jsme zmínili univerzálnost Gloster Meteorů na rozdíl od ME-262, který byl více specializovaný. Každopádně německý stroj by měl jistě výhodu ve své rychlosti, stoupavosti, aerodynamice a také výzbroji. Velké rychlosti dosahoval velmi dobrých výkonů, nicméně to se nedá říct, když ME262 operoval v menší rychlosti. Zde naopak vynikala britská stíhačka. Nevýhodou německého stroje, který měl otočit průběh války, byla poměrně slabá manevrovatelnost, chronické problémy s motory, které přetrvávaly i v době, kdy byl stroj zařazen do sériové výroby. Naproti tomu Gloster Meteor byl mnohem obratnějším strojem a měl větší akceleraci. Co se týče zbraňové výbavy, měl optickou převahu ME262 se čtyřmi kanóny MK108 ráže 30 mm, 24 raketami R4M ráže 55 mm, nicméně kanony ráže 20 mm, celkem čtyři, jimiž byl vybaven Gloster Meteor, měli naproti tomu rychlejší střelbu na úkor účinnosti. Ve vzájemném souboji by samozřejmě také záleželo na tom, zda by proběhl právě ve větší rychlosti a výšce, neměl měl ME 262 nad britským strojem zřetelnou výhodu. Naopak v malé rychlosti a nižší výšce by zvítězil patrně Gostr Mitýr. Tak si vyberte.